Ale ta střela nemůže vybouchnout, ne? Tady to, jak s ní žongluješ, tak ji taky nepřidá. Když něco posereš, tak akorát umřeš. To už se hodněkrát stalo, že to někomu vybilo zuby. Tak to tam rozstřelí na sedačky. Léta praxe obvykání, i o sobota. Tak mám ti říct, že jsi úplný játro, ty vole, a že bychom nevystřelili do 10 minut. Četních proudů nastoupit! Kde jste všichni? Hej, Honzo! Co? No ty, na co čumíš? Pojď sem, postav se tady! Co to zase je, do prdele? No jak to stojíš? Maminka učila. Ale tady nejseš u maminky, rozhlídni se, kde seš. No aspoň něco! Pane praporčiku, vedoucí praporčík první tankové roty, nadrotmistr Malec. Rota nastoupila v počtu 1. Medvěde, kde je vás víc? To jsme všichni, pane praporčíku. To je Honza? Ano, on přijel o den dřív. To je voják! Ahoj, tady Honza Hanko, Martin Svačina, 73. tankový prapor. Budu střílet z tanku. A proto jsem tady o den dřív, protože to není jako taková sranda vystřelit si z tanku, takže oni mě kluci musí zasvětit do tajů střelecké pozice. A co mě čeká? Hele, jak říkám Honzo, nebo jak říkáš ty? Znova Jak si podotkl, dneska budeme provádět přípravu toho tankisty a osádky tanku ke střelbě, kdy si vyzkoušíš tank připravit k tomu, aby si mohl vystřelit. A když budeš šikovnej, tak si od nás odvezeš papírovou růži jako na pouti. Ještě bych na něco zapomněl, medvěde. Tvá uniforma pro osádku tanku. Na převlečení máš minutu. Jdem na to. Začneme přípravou věžového kulometu 12,7 mm NSV. Je potřeba udělat bezpečnostní prohlídku, rozebrat ho, připravit ke střelbě. Ale já jsem nikdy netvrdil, že jsem rozebíral kulomet. Tak, zkontroluješ si nábojovou komoru. Je tam čistá tma. Zajistíme. A máme zkontrolovaný kulomet. Hotovo. No a teďka to dá dohromady, že jo? Zasuneš ji sem. Pěkně nacvakla. Jasně, ty dáš ten závěr. Pružinu. A je to hotový. To jsou obrovský náboje, taková chuťovka. Už to takovou dírku udělá nějakou. Je to horší, než když si zlomíte nehet. To je hrozně těžký, kolik to váží. Ale to kolem 30 kg, jo. Není to úplně nejlehčí zbraň. Po poli bys to tahat nechtěl, takže my jsme rádi, že máme ty tanky a že si to tam vozíme. Máme vyčištěno, kulomet je připravený. Vem si ho na rameno a odnesem si ho na mašinu. Tady máme lafetu, jo? Na kterou se vlastně lafetuje ten náš kulomet. Ta lafeta tady má kolimátorový zaměřovač, přes který můžeš mířit. Jak často se potom v praxi ten kulomet využívá? Naštěstí zatím jenom ke cviční střelbě. Na letadla v téhle době nevím, jestli by bylo s ním rozumný střílet. Ale ukážu ti, co nikdy nedělat s tou lafetou, když je prázdná bez kulometu. No. Dávat pozor, už se hodněkrát stalo, že to někomu vybilo zuby. Zkusíme ho tam fešáka dát správně. Tak, zadek tam by měl být. Teď si srovnej předek. Takhle, teď jsme rovně. Je to na milimetry. Podíváme, jak to je dobrý. Natrénujem založení školní munice na zítřejší střelby. Jo, zkusí to tam založit. Tak, dobrý. Pořádně do toho bouchneš, ať máš jistotu, že se ti to při střelbě neotevře. Jak ukládat munici pro tankový kanón do tanku? Budeš plnit úkol velitele tanku a já budu simulovat střelce a přímo nám to uložíš do otočného dopravníku. Standardně osádka na uložení těchto třech nábojů má 1 minutu. Že seš to ty, máš 1 minutu 5 vteřin. Děkuju, jak velkoryse. Velitel tanku, nasednout, náboje uložit. Děkuji, jdu na to. Hopla, hopla, hopla. Velitel sedí. Nohy měj na otočném dopravníku. Co je otočný dopravník? Na tu podlahu, tam jak máš. Ukrej na kolena. Podávám. Jeden, minuta. No jasný. Ale touhle stranou ne. No právě, že jo. Jsem to vzal blbě. Ale ta střela nemůže vybouchnout, ne? Teďka je zajištěná, ale tady to jak s ní žongluješ, tak ji taky nepřidá. Můžu, jo, necvakne mi to prsty. Ne, v pohodě. Ty vole, to je na hovno to. Je to těžký, že? To je těžký jako kok. Nepřátelský tank typu Sherman se blíží. Jak s tímhle můžete pracovat? Zaber. Podávám ti náboj. Tak, mám. Nemáš? Kde nemám. Máš mít ruku? A tím zápalkovým šroubem to dávám dozadu. Ano. Ten je lehkej, to je dobrý. Super, teďka ruce pryč, oddělej krytku a zmáčkni palcem O. Zaber. Pusť.
Pokládám ti další střelu. Jedem, jedem, bomby, bomby. Mám. Chyba, špatné pouzdro. Je to tak. Je strašně důležité vybrat si správný otvor. Přemýšlím, jak to nejlíp. Takhle. To je dobrý, v pohodě, my máme dost času. Nábojka. A třetí. Tak mám. Pouštím. Je na to nějaký fígl, jak se tady vymotat s těma rukama? Popravdě, Honzo, my jsme otočení k té kazetě o 90 stupňů. To jsi mi poradil až teď, jo. Tak mám. Mám. Gratuluju, minuta 4 vteřiny, takže jsi splnil ten časový limit. Jak on mi maže med kolem huby. No dobře, tak vidíte mám... Vidíte ho, podívejte se na něj. Tak mám ti říct, že jsi úplný játro, ty vole, a že bysme nevystřelili do 10 minut. A teďka je ta nejdůležitější část. Vystřelit. Ne. Tak já nevím už co. To dělají dělostřelci. Oni nabijou a hned střílí. My musíme zrektifikovat zbraně. Nemůžeme si dovolit na zničení cíle vypotřebovat třeba nákladní vagón či vlak munice. Zdravím naše dělostřelectvo. My máme na každý zničení cíle tak maximálně 2 rány. Takže teďka budeme rektifikovat zaměřovače a hlavní zbraně tanku. Na vozidlo nasednout? Tomuhle říkáš vozidlo, jo? Jasný. A vyrážíme! A teďka nastala ta chvilička geometrie. Jedná se, Honzo, o to, že my musíme se souhlasit osu zaměřovače velitele, osu zaměřovače střelce s osou kanon. Když se souhlasíme tyhle ty tři body nekonečnu, tak máme zaručeno to, že ty rozdíly mezi osou kanonu a osou zaměřovače jsou natolik malé, že vždycky zasáhneme cíl. Na to, aby jsme mohli začít rektifikovat zbraně, tak je potřeba otevřít závěrový klín. Já ti to ukážu a dokud to neuděláš ty, tak nemůžeme střílet. Nadzvedneš? Otevřeš a teďka to musíš zatlačit zpátky. Takhle. To vypadá docela jednoduše, akorát, že ty máš o 100 kilo víc. No hele, tak to mě teďka trošičku jako namíchlo, protože tak požraný zase nejsem, jo? Tak, jsem tady. Teďka ty, Honzo, je a potřeba, aby... A že to je vlastně nějaká chujovina, kterou neudělám. To já myslím, že každý správný chlap to udělá, takže buď úplně v pohodě. A že teďka si ukáže, že jsem ženská. Aha. A jenom zatlač zpátky. Ale dobře, seš chlap. Máme otevřený závěrový klín, dej kanon do deprese. Ale já chápu, že dneska mají všichni deprese, ale že i kanon může mít deprese. Hele, i kanon má depresi. A teďka je kanon v depresi. A musíme dát nitkový kříž na osu hlavně. Opět nevím, co říkáš. Hele, je to strašně jednoduchý. Dáme dva špagátky na ústí hlavně a vytvoříme kříž. Tak tady máš 4 disky, na které musíme umístit magnetky. Když se podíváš tam na vozidlo Tatra, tak máš takzvaný rektifikační terč. Budeme zaměřovat kanon na tu prostřední dole. Naviguj mě, kam mám jet s kanonem. Nahoru. Tak trošku doleva, ještě doleva, malinko nahoru. Jsme tam, stop. Hrozí mi při těch střelbách nějaký nebezpečí? Hele, kromě smrti vlastně nic. To je dobrý, to je fér. Další krok, nácvik střelby. Hurá na trenažery. Teďka jsme na učebně vlastně trenažerů, kde ty se posadíš na místo střelce tanku. Takže... Je to věrný, takhle málo místa tam mám. Přesně tak, je to vlastně kopie vlastně reálného tanku i vlastně veškerý ty přístroje k tomu. Na pravém ukazováčku máš měření dálky laserem. Na levém ukazováčku je vlastně samotná spoušť. Je důležitý si nesplíst levou a pravou ruku. Levou střílím. A tam se bude opěrka na čelo. Přesně tak. Samozřejmě při samotném výstřelu je tam nějaký zpětný ráz. Vevnitř je ta rána mnohem menší. Takže teď si vyzkoušíme spolu najít nějaký cíl. Takže Honzo, nabije. Jsme, můžu tady ten brát uprostřed? Můžeš. Můžu pálit. Pálit. A teď výstřel. Zásah. Tak necháme si ho projet kolem toho vraku a pálit. Pálit. Pipi. Vypadá to, že nám ničíš naši techniku budoucnosti. To vypadá jako leopard. A pálit. No přátelé, já se budu muset na zítřek pořádně vyspat. Musím zpracovat informace, všechno to ovládání, je to opravdu komplexní činnost. S tebou, Martine, ještě si udělám rozhovor na Hero Hero. Máš tam připravený otázky od diváků, bude zase legrace. Už se nemůžu dočkat. Pokud nemáte odběr, dejte, můžete mě tím podpořit. Ty věci, které dělám, tu tvorbu. V tom tanku začíná být čím dál tím víc sofistikovaných zařízení. Máme i několikadenní cvičení. Ty osádky nespí v tanku, ale zpravidla spí buď na tanku, na motorpřevodovém prostoru. Samozřejmě 73. tankový prapor v minulosti byl
nasazen v několika různých zahraničních operacích, včetně bojových. Jak se vyvíjí vojenská technika, drony sejmou jednoduše tanky. Ve veřejné diskuzi se probírá, jak velkou životnost má v dnešní době tankový vojsko. Je fakt, a to zase nezastírám, že je tam určitý kontrast, kdy prostě dronem za pár set dolarů jsi schopen zničit techniku, která stojí miliony dolarů. Ten dron prostě momentálně králuje. Je jenom otázka času, kdy vývojáři nějakým způsobem začnou vyvíjet ochranu proti těm dronům. Dronem území neobsadíš, to vždycky bude dělat ta pěchota a to je ta úloha těch tanků. Máme tady druhý den, máme tady nachystané dvě mašiny, takže nachystáš veškeré věci, co se týče věže tanku, vytáhneš kanon do sucha s osádkou, projedete kalibr a poté odneseš nábojové schránky s nábojovýma pásama do výdejny. Už o tom, že se dělostřelcům říká dělomrdí? Dělomrdí, popřípadě šiškomrdí, ale věřím tomu, že se dělostřelci ti řeknou spoustu skvělých přezdívek pro tankisty. No to mě právě zajímá. Standardně se tankistům říkalo hadice. Když se postavíš v té černé kombinéze, tak vypadáš jako taková jedna velká hadice. Moc mluvíš, málo makáš, připravit vozidlo ke střelbě. No. A s Karlem už začnete montovat. Teď mě to kroutíš, tím to prošťournem, jo? Přesně tak. My ten vytěrák strčíme dovnitř do kanonu, uděláme kalibr, aby jsme věděli, že ten kanon nemá žádný závady, výdutě a tak, a že se tam střela prostě projde lehce ven. Zasunou to tam, jo? A jdem na to. Ještě. Tak co, byl v KFCčku? Nebyl jsem nakonec. Čistý. Teďka si zkontrolujeme vývrt hlavně, jestli nemá nějaký výdutě. Tady máme kalibrační válec a když tam půjde hladce, tak máme vyhráno a můžeme jít střílet. Je tam nádherně, což je dobře. Tyvo, to je těžký. Skalibrováno. Jo, teďka víme, že ta hlaveň je v pořádku a můžeme z ní střílet. Chlapi, máte nějaký oblíbený tankový film? Musí řídit vrchní praporček na řídí, že máš říct tankový prapor. Že se ti sice líbí Deník Bridget Jonesové, ale máš říkat vole tankový prapor. Kájo, a viděl jsi v kinech tu novou Barbie? Neviděl. Ale viděl jsem to na HBO Max. To je borec. Miro, ty tady čistíš, prosím tebe. Jak by řekl Sváča, já dělám teď tvoji práci. Protože nechci, aby si zašpinil z ty svoji youtuberský ručičky. A. Tak tady čistím vlastně vystřelovače dýmových granátů. Kulomet je taky přichystaný. Kulomet je nachystaný taky. Ty vyrábíš pochodeň? Ano, přesně tak, protože jak jsme se včera přesvědčili, v tanku moc světla není. Tak teď jsme na to nanesli petrolej, v tanku si to spolu zapálili, aby jsme na sebe viděli. Honzo. No plná sláva to nebyla, je potřeba to napravit. Tak na? Vidíš tank čelně ve vzdálenosti 1800 metrů? No. Vpřed? Hele, během! Záber! To jsou blázni tady. Tyhle, to se nedá nosit. Šéfe! Nazar, šéfe! Hele, potřeboval bych něco. Poslouchej, ty máš dvě kilče, vidíš mě tamhle? A nás uvidí. Neuvidí, neuvidí to vůbec. Už jsme dostali daleko. Pojďme. Kam se mám vlíst? Pojď z druhé strany. Jo, dík. Hele, to mi pomůže, viď? No, každý kousek dobrý. Super, nejlepší Uber v životě. Jo, super. Tak. Takže cože říkal? Že se mám dotknout terče, jo. Jako takhle, jo. Splněno, hle. Ale když tak mě prosím tě neber úplně až na konec, ať to Sváča nepozná, no. Sváčo oko vidí všude. Hele, ale máš běžet. Jo, už běžím. To víš. Je to těžký, no, co si budem. A dobrý? Jo, pohoda. No, že nejsi docela jako vůbec pocený. No, tak já jsem docela v kondici, víš. No a když střílíš, tak si taky potom ty střely bereš zpátky? To jsi tam měl nechat. Co jsi neřekl? No snad ti nemusím říkat všechno, když vystřelíš, tak tam taky zůstane za terčem ta střela. Hele, takže Honzo, dobrá práce, tak to tam bej zanýst a potom můžem pokračovat. Čau.
Je tohle normální? Teďka nás čeká střelba z protiletového kulometu 12,7 NSV a na 800 metrů nějakých 120, možná 160 nábojů, tak očekávám tak 125 zásahů by terči by mělo. Ty mě jako obecně hodně přeceňuješ. Ale tohle to jsou obecné standardy pro osádky tanku. No jo, fakt? Mm-hmm. Tak fajn. Ne, dobře, kecám, ale... ale hele, je na čase, abys ukázal, co ses naučil. Tak pojď ty. Tak pál. Moc vysoko, znova, tam zamířeno. Tak to tam rozstřelí na selečky. Zaměřeno. Pálí. Teď to tam šlo určitě. Jdem na to. Zmáčkni a drž. Pěkná práce. Je to bylo dobrý, že? Martine, velký moment je tady. A teďka ještě uložíme tvoje náboje, dostaneš svůj tančík a budeš plná napravo. Budu se s ním jezdit v tvojí hlavě. A když ti to nepůjde, tak budeš k dělostřelcům. A víme! Mám! Máš tam grip dobrý. Jo jo, létám praxe od říkání, i o sobota. Asi je můj čas, jsem nervózní. Buď v klidu, když něco posereš, tak akorát umřeš. Pracovní prostor mezi velitelem a střelcem je tabu. Zadělat si kryt, dbát o týmu velitele tanku. Mám se nasadit srdíčko? Určitě. Nalez dovnitř, kde jsi pohodlný a jdem na to. A tam už nikdy nestrčím ruku. Začneme teda zapínáním stabilizátoru. Máš tě to tlačítko hydro. Zapínám. Přepnu to. Mám změřit to, co tam teďka je, jo? 150. Takže střílíme na 1500 metrů. Ale budeme střílet na 1700 metrů. Tady to celý někoho zabilo, asi jo, že? Ale zůstaň mi u toho, že zranilo. Jo, ale nestává se to často. Ne, jako pokud víš, kam šaháš a dodržeš to, co máš, tak se ti nemůže nic stát. Takový nervy to byly, tak strašně se mi ulevilo a tak hrozně mě to bavilo. Ono nebyl důvod, abys z toho byl nervózní. No, vy jste mi docela, jste mi tak popichovali, furt jako ulámaný ruce, tohle. Tak to k tomu patří, ale moc dobře víš, že jsem ti říkal, že v vozovkách není čeho se bát. Děkuju moc krát. Hele, no nemá vůbec zač. Byla to zajímavá zkušenost. Přemýšlím pořád nad tím, že bychom ukázali, co zvládne tank projet, co dokáže přejet. Destrukci to mají lidi rádi. Dalo by se zrealizovat u vás takovýhle video? Tady do tohohle bychom asi možná už mohli zapojit tank Leopard. V případě toho, že nějaký zájem ze strany diváků třeba dejme tomu bude. Tak to napište do komentáře, jestli chcete vidět, jak Leopard přejede auto třeba. Tak bychom teoreticky mohli něco vymyslet. S Martinem rozhovor na Hero Hero byl zase výživný, zajímavý, můžete se pojít dole v popisku. A mějte se krásně, buďte dobří hlavně, vidíme se u dalšího videa. Mějte se, ahoj. Čau.